To je Vončo, to je Vončo, ano. Dobře, dobře to bylo. Šikovná. Set a pomalinku, pomalinku. Super, super. No, parádička. Parádička, parádička. Jo, jo, pojď. Uděláš to ještě jednou? Ne, dobrý. Pojď. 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 Jo, to je... Super, nazpátek trošku klidněji. Nazpátek trošku klidněji. Jo, jo. Jo, jo, tady pojď. Dobře, dobře. To je ono, ano, to je ono. Jo, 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 to je šikulka. Dobře. Ještě máme plazeničku.